Vítejte v chatském skladu DHL, ve kterém pro našeho zákazníka Sky řídíme logistiku, hardwareu a smart karet pro satelitní vysílání. Od nás také distribuujeme zboží do hubu v německém Neumarktu, odkud dále putuje ke koncovým zákazníkům a do více než 5000 obchodů v Německu a v Rakousku. Největší výzvou projektu bylo převzetí operace od stávajícího providera, což se podařilo díky skvělé spolupráci obou týmů Sky i DHL. Navíc výstavba skladu a stejně tak implementace projektu byla provedena v rekordním čase. Pre Sky poskytujeme služby s pridanou hodnotou, v rámci ktorých upravujeme produkty podľa ich marketingovej kampaní. Veľkú časť tejto operácie tvorí reverzná logistika. Spolupracujeme na nej s externým partnerom našeho zákazníka, ktorý poskytuje drobné opravy tovarov. Vzhledem k vysokým nárokům zákazníka na kvalitu poskytovaných služeb provádíme denně 100% kontrolu až na 400 zakázkách. Jsem ráda, že pracuji pro Sky, poskytujeme služby, které nabízí jenom DHL. Pro našeho klienta pracujeme zvláštní. Jsme silným a proaktivním partnerem. Poskytujeme vysokou kvalitu služeb a inovativní přístup.